Dobrý den, vážení spoluobčané, po další odmlce vás vítáme zase při informacích z městského úřadu. Chtěli bychom vás seznámit s tím, které investice se nám podařilo realizovat, v jakém jsou stádiu některé a bohužel i některé, které jsme chtěli realizovat, ale realizovat asi nebudeme. Takže je pondělí ráno a my jsme svědkem tady u skláře zase věci, které si děje opakovaně. Tak je pondělí, jak říkáš, 7. srpna a klasika teď o prázdninách tady u skláře, sběrný místo na odpady, se nachází v takovémhle stavu. Opakuje se to, mrzí nás to, protože je tady turistické místo, chodí se na vodopády, na souštudy, takže nás to mrzí a budeme to řešit s městskou policií. Už nějakým monitoringem a potrestání těch lidí, protože město Desná nabízí sběrný dvůr na tyhle věci a ty lidi nejsou schopní tam ani dojet a tady máme i podezření, že nám to vozí i z jiných měst. Samozřejmě to, čeho jsme tady svědkem, to se opakuje, je to špatně. Lidi nechápou pořád, že vlastně naši zaměstnanci nemají svážet, nemají a priori nějakou povinnost svážet a ani by neměli svážet různý materiál, jako jsou křesla, dveře, dřezy. Prostě lidi si zvykli to dávat na sběrný místa, ale tam to nepatří. Bere se to jako odpad a oni to mají odvážet na sběrný dvůr. Nám tím samozřejmě extrémně zvyšují si náklady, protože tohle to se děje každý týden. My každý den ráno svážíme dvě auta odpadu z celého města, to, co musíme svíst my. A tohle to, když je extrém, tak potom jedou třeba 5 aut za sebou, aby jsme to byli schopni svíst. Bývá viník vypátrán a co mu hrozí v případě vypátrání? No, jedná se o klasický přestupek, to znamená tam nějaká finanční sankce, která není extrémní. Jedná se, budu říkat, do 1000 korun. Je samozřejmě velice problematický nějakým způsobem zjistit toho viníka. To samozřejmě víme sami, že to probíhá přes víkend a pokud nejsou někdo umístěný kamery nebo nějaký fotopasti, tak to prostě teoreticky musí šetřit policie a když to řeší zpětně s nějakým dvoudenním zpožděním, tak má velice malý, nebo velice malou možnost to zjistit. Sem by se tedy asi vyplatila instalovat ta fotopast? No samozřejmě teď to bude krok, který by měla udělat městský policie v nejbližším období, tak aby jsme byli schopni toto místo zajistit, aby nám vznikaly další extrémní náklady. Jsou tady v Desně ještě jiná místa? Jsou samozřejmě, ale my chápeme na jednu stranu to, že prostě i lidi, kteří jsou tady na pohybu a jdou třeba z Kořenova, Zarachova, že se nám zastaví těch sběrných míst a ten materiál tam dají, ale samozřejmě to nám je vidět jednoznačně, že to jsou vyklizené místnosti, vyklizené objekty, prostě je to materiál, který by tady v žádném případě neměl co dělat. Pro nás je samozřejmě lepší, pokud lidi to dají na sběrný místa, vozejí nějaký svůj osobní odpad, ale v tom minimálním množství, než aby nám začistili lesy, poškodili něco, což je samozřejmě špatně, tak radši ty náklady budeme mít vyšší, ale tohle je takový extrém, že to samozřejmě nemůžeme přecházet. Všichni si určitě všimli, že jsme začali s výměnou oken a zateplením městského úřadu, což je první část. V příštím roce bychom chtěli udělat i venkovní fasádu a tím by byl městský úřad, si myslím, důstojný a vypadal by tak, jak by asi vypadat měl. Nyní už je v plné fázi akce satelitních úprav městského úřadu, kdy v budově památkové budovy městského úřadu probíhají satelitní práce, které mají za úkol snížit jeho energetickou náročnost. Během měsíce června byly téměř vyměněna všechna okna, která se na úřadě nachází. Zároveň část oken byla také repasována, především ta okna s vitrážemi. Zároveň byl kompletně zateplen strop ve sklepních prostorách a také byla kompletně zateplená podlaha na půdních prostorách. Tak když jsme se dostali do prostoru půdy tady na městském úřadě, během vlastně měsíce června srpna tady probíhalo kompletní zateplení půdních prostor. Tato podlaha se pod náma byla komplet rozebraná, očištěná a zároveň pod ní byla položena minerální vata a nyní se položila nová podlaha z OSB desek, tak aby prostě celý tento prostor vlastně dokázal zachytit teplo, které uniká z prostor pod námi. Rád bych připomněl, že celá akce satelitních úprav na městském úřadě je financována z prostředků Evropské unie, konkrétně z operačního fondu životního prostředí, takže na tuto akci budeme čerpat z části dotace, která nám by měla pokrýt náklady, které na to máme. Samozřejmě z větší části si toto spolufinancujeme sami, nicméně podpora strany EU bude v tomto také velmi důležitá a potřebná.
Tady se nacházíme v suterénu městského úřadu. Opravdu tady jsou vlastně místnosti, kde jsou archivy, jo? To znamená odbor sociálně správní, veškerá matrika, to všechno je vlastně tady v tomhle tom prostoru. Takže teď se tady dodělalo to zateplení, to znamená kompletně předpokládám, že do středy to bude schnout, potom dojde k výmalbě a následně hned, buď to ještě koncem tohoto týdne nebo příští týden, už budeme tady stavět naspátek regály, police, tak aby zase ten archiv se mohl kompletně nastěhovat. To znamená, proto tento činnost teď využíváme brigádníky, kteří jsme se domluvili na léto, studenty a opravdu jsme rádi, že tady máme, protože se nám teď opravdu vyplatilo ten rok, je sem vzít i v tom větším počtu. V červenci jsme měli těch brigádníků, myslím, že 4 nebo 5, v tomto měsíci máme 3 a opravdu pro ně máme každý den dostatek práce a kdybychom jim ještě měli 2-3 navíc, tak bychom je uživili. Nyní ještě chybí část prací na zimních zahradách, kde by měla tu chvíli probíhat repase a oprava a počítáme, že zhruba do konce měsíce srpna by tyto práce na městském úřadě měly být hotové a tím by se provoz tohoto objektu vrátil opět do normálu. My jsme samozřejmě měli provádět výměnu okén a zateplení, ale přitom bylo nutné provést samozřejmě i výmalbu, která tady je, protože jinak bychom to museli opakovat za 2-3 roky a všechno zase stěhovat znovu, což jako byl nesmysl. A došlo taky k výměně podlahových krytin. To znamená, kde byly koberce, zase jsou koberce, a kde byly linola, jsou linola. Akorát vlastně v jedné místnosti jsou parkety, které tam byly původně, tak ty jsme nechali nějakým způsobem zbarousit. To je vlastně na sekretariátu. Chybí nám teď tady už drobnosti, týká se to uložení parapetů, nějakých ozdobných lišt a domnívám se, že pomalinku už budeme stěhovat dole v suterénu ty sklady a sklady nahoře na půdě. Máme tady na to brigádníky v průběhu tohoto týdne, bychom s tím zase chtěli výrazně postoupit a opravdu konec srpna je pro nás cíl ukončení veškeré ty vnitřní rekonstrukce. Po obvodu celé budovy, zhruba v to úrovni toho přízemí, se nacházejí tyto malá okýnka a ty je potřeba ještě vyměnit, tak to nám ještě chybí. Vlastně to po celém obvodu objektu a ještě z druhé strany samozřejmě takový malý anglický dvorek a ten taky se bude nějakým způsobem měnit a rekonstruovat. V tomhle roce opravdu předpokládáme ukončení těch rekonstrukcí v tom interiéru, samozřejmě s výměnou oken a ten příští rok nás ještě bude čekat ta fasáda. Samozřejmě bude se to navrhovat jako investiční akce na příští rok zastupitelům, takže až to schválí, tak budeme moct dělat tu realizaci, ale každopádně už teď na to příští období příštího roku bychom chtěli udělat nějaké výběrové řízení, tak aby jsme měli všechno nachystáno a věděli ten finanční rámec, kolik by to mělo stát. Samozřejmě, co se týká okolí městského úřadu, tak je to to pokračování revitalizace toho parku, kde už také probíhají stavební úpravy a do října by mělo být hotovo ta další druhá etapa. Tak jak můžete vidět, nyní v plné fázi probíhá druhá etapa revitalizace městského centra, kdy vlastně u budovy městského úřadu má za mými zády vzniknout nové parkoviště, respektive nová plocha pro ostavení vozidel. Na této ploše by mělo vzniknout zhruba celkem 14 parkovacích míst, která by sloužila jednak pro potřeby městského úřadu a zároveň také pro potřeby občanů zde bydlících. Zároveň pro této parkovací plochy v místě, kde stávalo kadeřnictví a veřejné záchody, tak vznikne takovej parčí a zároveň u toho bude taková pergola s altánkem a také prostor pro odpočinek, oddych. Bude tam i zelená plocha a také dětské pískoviště, které asi v této lokalitě chybí, čili může sloužit i jak potřebám maminek s dětmi, tak i občanům na posedení v altánku v zahradě, čili bude takové místo oddychu tady na této ploše, které je spíše víceméně sídlišního rázu. Celá akce by měla probíhat ještě během srpna, září. Počítá se, že zhruba koncem měsíce října by všechny práce měly být hotové. Sata by měla být předána tak, aby pak nejlepší měsíce bylo vše nachystáno pro plný provoz. Opravdu to nebude vznikat nějaká betonová nebo asfaltová džungle, taková jakoby velká plocha, ale je to dělaný tak nějak s rozmyslem. Myslím si, že architekt se tomu věnoval dost dlouhou dobu a že opravdu navrhl dobré řešení.
který bude spočívat v tom, že tady ta plocha nebude nějaký beton nebo asfalt, ale budou to hezký dlaždice, takže to bude vypadat docela jakoby pěkně. Opravdu i ten chodník, který pokračuje zepředu, bude pokračovat dál a bude tady dostatek zeleně, který bude vyplňovat ty plochy mezi tím parkovištěm a tím víceúčelovým objektem a mezi městským úřadem a tou parkovací plochou. To znamená, že pořád tady bude dostatek zeleně a bude to vypadat pěkně. A vlastně v podstatě to, co tady bude za mými zády, to znamená ten altán a to dětské hřiště, budu říkat v uvozovkách, protože to bude opravdu malý pískoviště a bude to pro ty nejmenší děti, maminky s dětma, tak to samozřejmě bude oplocený. Snažili jsme se, aby bylo schovaný tak, aby bylo za budovou, aby nebylo blízkosti ty silnice 65, to znamená odstíněný tím městským úřadem a bude to až za ním. V rámci těch drobných úprav a oprav, které se tady prováděly, byly provedeny ty opravy těch vlastně schodnic, které zvedou do toho podchodu, protože už byly poškozený a v podstatě hrozilo, že by někdo mohl spadnout dolů do toho podchodu. Na závěr, ještě než se rozloučíme, bych všechny naše spoluobčany rád pozval na další slavnosti města, které se konají 16. září v sobotu. A součástí už tradičně bývá i běh přes Desenské kopce, který je v neděli 17. po slavnostech a letošní program slavností je tradiční jako v minulých letech. Navíc tam bude ještě možnost, že zájemci se budou moct podívat v rámci z tého prvního výročí pěšky, udělat si takový samostatný turistický pohodno pro Trženou přehradu, kde bude zajištěné také nějaké občerstvení a nějaké pamětní medaile. Takže tímto vás srdečně zvu na tuto akci a těším se na nějaké další setkání s vámi, kde vás seznámíme s dalšími věstmi a s dalším děním ve městě. Takže mějte se všichni krásně a hezký dny, hezký zbytek prázdnin. Naschledanou.
to jede. Rozdělovač na místě, proudy stíhají úplně v pohodě a teď to je trafik. A máme hotovo. Dneska je tradiční 8. ročník soutěže o zlatou stříkačku Detto a Albrechtice, kdy spíš takový hobíci hasiči tady se zúčastnili soutěže v útoku. Převzala jsem po třetí rok záštitu společně se senátorem s Jardou Zemanem, jsem tomu strašně ráda, už je to tradicí a těším se na to, že nám nebude pršet a přijde hodně lidí. Tahle tradiční akce tady v Albrechticích je významná pro ten náš region, my jsme rádi, že se na tom podílíme my a jenom to svědčí o tom, že ta spolupráce Desny a Albrechtic funguje na těch akcích dlouhodobě, za to jsme rádi a letos jsme se zúčastnili Desna 1, Desna 3, což je dobře. Musím konstatovat, že tato aktivita požární sport je velice vítaná i zpestření naší odborné přípravy a fyzická kondice a zdatnost je předpokladem k tomu, aby hasiči plnili své úkoly svědomitě a odpovědně. No jsou úžasný, že jo? To je týden co týden jsou někde, samozřejmě pak se ještě veselají po soutěži, takže klobouk dolů před nimi. Z Desny 1 to přijeli, polovina Desny 1 přijela, že jo? Tam jsou děti a manželky a kamarádky, takže tam ve třieskou přijela opravdu polovička Desny. Je vidět, že ty lidi si to tady užívají a tyhle akce pro ten region a pro to místo tady mají určitě svoje místo a jsou dobrý pro tu vzájemnou jakoby spolupráci a ty lidi potřebují si prostě užít taky, aby si oddychli od těch každodenních starostí a ta sobota od toho je. A myslím si, že letos se to zase podaří jako každý rok. Já si myslím, že je úplně bezvadný to v tom, že jsme do toho začlenili i vlastně aktivitu mladých hasičů, že nám tady od rána běží soutěž, je tady čím dál tím víc družstev, mám z toho velkou radost a i víc akcí bude o 14:00, takže kdo tu nebyl letos, tak určitě ať přijde příští rok. A dneska je tady vlastně i mezinárodní účast, to je o to lepší, ne? Tak samozřejmě máme v to velkou radost, je to 8. ročník této akce a pokaždé se zúčastňují i kolegové přátelé z Polské Jelení hory a věřím, že dneska v soutěži budou úspěšní. Takže vítězové sbor dobrovolných hasičů. Boskov, druhé místo Tarval Šumburg a třetí místo Desná 3. Teď bylo vyhlašování, takový to tradiční, byly tady hodnotné ceny, medaile, takže pro všechny účastníky hezká vzpomínka na letošní ročník a zase bohatá účast, bylo tuším 17 družstev, takže moc hezký. Já si myslím, že to byla ideální soutěž dneska, všem se to povedlo, někomu víc, někomu míň, ale všichni jsme se bavili a bylo to fajn. Počasí nám přeje, takže i teď na tu druhou půlku se těšíme. A to jsou tedy ženy, dívky a dámy ze Zlaté Olešnice, které vyhrály v kategorii žen a vítězové mužské kategorie z Boskova. A potom bude následovat ten hřeb, zlatý hřeb, integrovaný záchranný systém, kde tady bude armáda České republiky, vrtulníky a další. A to je takový jakoby předzačátek hlavního programu, který začínal ve 14:00. Samozřejmě teď u toho tam byla i zbraň, ale jak říkám, máme vězně, kteří pracují venku, může dojít ke zcizení tam automobilu. Pro žádného záchranáře nikdy není dobré, když kohokoliv ztratí, a to myslím jak hasiče, tak záchrannou službu. Příslušníci zajímají pachatele. Odpolední čas, počítáme, že tady nějakých 600-700 lidí a v tom počasí, který od rána bylo dost nestabilní, tak je to dobrá účast, protože spousty lidí zase už odešlo potom dopoledním a odhadujeme tak tu tisícovku. 300-400 dopoledne a tak těch 600-700. Odpolední čas. A mají na co se koukat? Je tady toho mnoho, že jo, od vrtulníků po tady ty speciální zařízení hasičů, horskou službu a nakonec i to AMK, jak tam má to převrácené vozidlo, to je taky úžasný. To taky vybudí velký zájem. No my samozřejmě jsme jedním z organizátorů téhleté akce. Už začíná být, dalo by se říct, tradiční, ale letos je to rozšířeno o to, že se pořádá v rámci přeshraniční spolupráce. Maximální bezpečnost jak toho vězně,
tak zejména těch zakročujících příslušníků. My jako Vězeňská služba České republiky jsme po třetí na této akci a je nám ctí, že můžeme prezentovat svou každodenní práci. Ukázky, které zde uvidíte od Vězeňské služby, tak prezentuje Vězeňská služba České republiky věznice Rýnovice, která je tedy součástí města Jablonce nad Nisou. Je to v současné době věznice s ostrahou, kde je umístěno 537 odsouzených mužů a službu zajišťuje 257 zaměstnanců. Součástí programu je ukázka eskorty do životně vězněné osoby, kdy budeme simulovat napadení eskorty a ochranu eskorty při napadení takového. Raz, dva, tři. Máte tady i svoje psovody, my je moc neznáme, řekněte nám o nich něco. Součástí výkonu služby vězenské služby je i služební kinologie a dnes jste mohli vidět ukázku společně s policií České republiky, kdy v úzké součinnosti společně cvičí proti vězněným osobám a na vyhledávání psychotropních a omamných látek. Pokud budete se psem řádně cvičit a budete se k němu chovat jako opravdu ke svému příteli, tak v životě nebude napadat někoho bezdůvodně. A máte tady stánek taky? Součástí této ukázky je i statická část a to je ukázka naší výstroje a výzbroje, kdy naši příslušníci jsou schopni poskytnout nezbytné informace k dotazům diváků. Pro dnešní odpoledne jsme připravili pro návštěvníky ukázku vozidel územního odboru Jablonec nad Nisou, kdy jako novinku jsme sem přivezli i čtyřkolku, kterou užívají pro výkon služby policisté z obvodního oddělení v Jablonci nad Nisou ve Mšeně. Dále jsme se samozřejmě zapojili do soutěží pro děti, takže i pro děti jsme připravili soutěž, kde děti poznávají dopravní značky, dostávají za to drobné odměny a mohou si odnést i pexeso s dopravními značkami, tak aby se v této problematice sami zdokonali v rámci her doma, s kamarády a podobně. Měli jsme zde i dynamickou ukázku v zastoupení našich policejních psovodů se služebními psy, kteří ve spolupráci s psovody vězeňské služby divákům předvedli řadu zajímavých ukázek, jak zadržení pachatele, poslušnost pejsku a samozřejmě i další věci, které užívají v rámci výkonu služby. Odpovídá vlastně za ten zásah, velitel zásahu u hasičů a rozhoduje, kdy záchranář smí a nesmí. Ve chvíli, kdy je zraněný venku, tak vlastně odpovědnost za zraněného přechází na záchranáře. Viděli jsme společnou ukázku mezinárodní polských hasičů a nás záchranky za záchranné služby. Šlo o to, že kolem jdoucí viděla dopravní nehodu, uvnitř byly dva zranění, jedna zraněná byla vlastně v šoku jenom, nic závažného, to jsme si převzali do péče a druhá byla v bezvědomí, kterou nejprve zajištili polští hasiči a teprve pak nám ji vlastně předali. Je to trošku rozdíl v tom, když jsme dělali ukázky s našimi českými hasiči, že mě pustili už například do auta a mohla jsem ošetřit tu pacientku v autě a polští hasiči nám ji předali opravdu až po vyproštění pacientky z auta. No nicméně, jaký byli? Byli výborní. Myslím si, že byli opravdu výborní. A vy sama jak hodnotíte celý dnešní den a to odpoledne? Já si myslím, že se nám to jako vždy úkrutně povedlo. Počasí nám přeje, sluníčko je krásný, ukázky jsou opět luxusní a myslím si, že je to všechno na jedničku. Vlastně záchranář odpovídá za to, co se dál bude s tím zraněným dít. Zdravotnická záchranná služba Libereckého kraje, kterou zde zastupuji, vlastně pokrývá celý Liberecký kraj. Jezdíme v systému RV, což je jenom malé auto s lékařem a systém RZP, což je záchranář se záchranou. Řidičem. Můžou nás vidět vlastně tady v Jablonci nebo po Libereckém kraji, že jezdíme dvě auta za sebou, ale je to logické, protože lékař nemusí být u všech výjezdů. Já bych ráda taky apelovala na všechny občany Libereckého kraje i na ostatní, aby záchrannou službu volali opravdu v případech, kdy to pro záchranku je, protože dneska se nám stává čím dál tím častěji, že si záchrannou službu volají lidé například k průjmu, který trvá dvě hodiny a věci, které záchrance nepatří a těch výjezdů čím dál tím víc přibývá. Každý má svého obvodního lékaře, slouží nám pohotovost a záchranka je opravdu na to, když se stane něco závažného. Co my tady? My tady za prvý soutěž pro děti, kdy vlastně děti dostanou soutěžní kartu, obcházejí všechny složky IZS a sbírají razítka, za který si potom mohou vybrat ceny, které opět připravilo celé IZS, včetně nás. No a pak klasika. Učíme resuscitovat,
hlavně teda malé děti. Ukazujeme, co je to přístroj AED a měříme krevní tlak a krevní cukr. A ve stručnosti, jaká je úloha Českého červeného kříže? Tak jako úplně v zásadě, naše úloha je hlavně osvěta a potom pomoc při mimořádných událostech. Takže k tomu vlastně směřujeme s tím, že naše taková priorita, a to i tady vlastně se snažíme, je hledání nových dárců krve, bezpříspěvkových dárců krve, takže vlastně i to je úloha Červeného kříže, hledat a oceňovat dárce krve. Je vás dost? Nás nikdy nebude dost, protože je to práce nevděčná a každý, kdo k nám přijde, tak si nejprve myslí, že my jsme takový ti záchranáři v první linii, takový ti hrdinové z té televize, ale ona to tak není. My jsme ty mravenci vzadu, my děláme tu drobnou práci. Ty hrdinové v první řadě jsou právě záchranáři, hasiči, policisté, ale my jsme ti druhý. My se staráme o to, aby byli všichni v pohodě, aby jsme mohli nějakým způsobem zajistit třeba evakuační centrum nebo po případě sedět u člověka, kterému není úplně nejlépe. Takže my jsme ty hrdinové těch třetích, čtvrtých řad. A jestli má někdo zájem se k nám přidat, tak může, protože na začátku září máme schůzku nových členů a naše činnost tam určitě bude představena, pokud to někoho osloví, tak se může k našim řadám přidat. Naše práce třeba na pohled není tolik zajímavá jako tady střílení vězenské služby, jsme takový tichý blázni, si to řeknu takhle, ale umíme opravdu se 4-5 karabinama, 2 smyčkama dostat člověka z jedné strany na druhou nebo odkamkoliv tam, kam chceme. Viděli jsme záchranu pacienta nad volnou hloubkou pomocí lanové techniky. Je to, myslím, jedno z nejlepších IZS, které je tady v republice, co se týče obsazenosti techniky a umění složek. Hasičský záchranný sbor Libereckého kraje má 4 územní odbory, Liberec, Jablonec, Česká Lípa a Semily, a je zastřešen samozřejmě krajským ředitelstvím. No a v rámci Hasičského záchranného sboru Libereckého kraje probíhá řízení jednak po té linii územních odborů a jednak to odborné řízení i po té horizontální linii z krajského ředitelství. No a pak jste tady měli plošinu a s ní se slaňovalo. Tak to zase byla ukázka slanění záchranáře kinologa našeho kinologické záchranné služby, kterou máme ustanovenou, a slaňoval pro zraněnou osobu, kterou zachránili. A tak my jako vojáci tohle den IZS, mezinárodní den IZS v Jizerských horách, takže my jako posádka Liberec samozřejmě se tady toho účastníme, je to už x-tý ročník, takže jsme rádi, že můžeme tuhle tu akci podpořit a kdykoliv jsme připraveni to udělat dál. A měli jste tady několik ukázek? No měli jsme, ukazovali jsme spolupráci s hasiči. Tak byla to součinnostní ukázka spolupráce s armádou České republiky, kdy jsme zabezpečili a provedli zásah na únik nebezpečné látky po dopravní nehodě. Vy se takhle běžně nějak se cvičujete dohromady? Tak máme společné výcviky a máme i metodické postupy, jak spolupracovat, a ty dodržujeme a běžně cvičíme. Já jsem velitel 31. pluku radiační, chemické a biologické ochrany v Liberci a jako my jsme jednotka, která je vysoce specializovaná na poskytování chemického zabezpečení armády České republiky a koaličních sil, což je taky velmi důležité, a zároveň naším hlavním úkolem zůstává a je poskytování součinnosti složkám integrovaného záchranného systému České republiky, což znamená vlastně ochrana toho, co dřív plnila jakoby služba té civilní obrany. Ukázali jsme bojovky, máme tady ukázku naší techniky, našeho vybavení, takže určitě si myslím, že to je pro lidi jako přínosné a že jim to napoví, co armáda třeba v této oblasti záchrany, jako integrovaného záchranného systému, co může nabídnout. Tak ten vrtulník, to je nejmodernější, který prošel leteckou opravnou v Praze, přebudovaný takzvaný sovětský vrtulník, dneska ruský, a je to největší stroj na světě, uveze 4 tuny a 8 tun váží a je teď po přebudování v těch leteckých opravnách, takže je dneska v české armádě nejmodernější. Ale samozřejmě je to mamut, který má rozpětí vrtule tuším 24 nebo 25 metrů. Přiletěl z náměstí nad Oslavou. A
co vy vlastně říkáte na součinnost záchranných složek? Tím, že Vězeňská služba České republiky je další složkou integrovaného záchranného systému, tak je velmi důležité, abychom společně cvičili a připravovali se na nebezpečné situace, které mohou nastat v regionu. Myslím si, že hlavně nácvik je nejdůležitější, protože, jak se říká, ten, kdo cvičí, dvakrát cvičí a na bojišti potom vyhrává. Takže já si myslím, že je to hodně důležitý, protože ty lidi spolu musí komunikovat. Pokud spolu nekomunikují, tak vlastně upadá to základní, ta péče o toho člověka, protože ať už jsou to složky prvosledové nebo my druhosledové složky, tak ten zájem je jediný, aby ten člověk, který je v krizi, byl v pořádku a všechno se mu vrátilo do normálu. Já si myslím, že za poslední roky se ta součinnost opravdu zlepšila. Čas od času se někdy stane, že něco trošku někde zaskřípe, ale samozřejmě, že v rámci odborné přípravy našich příslušníků a předpokládám, že tomu tak je i s ostatními složkami, dbáme na to, aby ty nedostatky, které se vyskytnou, se postupně odstraňovaly. No a pořádáme i některá společná instrukce metodická zaměstnání, například s policií České republiky, co se týče vyhledávání akcelerantů, hoření a tak dále. Součinnost je tady úžasná, je vidět, diváci v podstatě mohou vidět tu součinnost tak, jak probíhá v reálném životě, tak, jak spolu spolupracujeme a myslím si, že velká návštěvnost je odměnou všem účinkujícím, kteří za nimi sem do Albrechtic dneska přijeli. Tak máme ji nacvičenou a pravidelně ji prověřujeme, takže výsledek doufám, že uspokojil všechny náročné diváky i odbornou veřejnost. Já si myslím, že se tady ukazuje, že složky IZS jsou vlastně sehraný tým a jeden bez druhého vlastně jakoby nebyl. Co se týče horské služby, tak ta nejvíc spolupráce se záchrannou službou a naše spolupráce konkrétně s Libereckou záchrannou službou je opravdu na vysoké úrovni, protože veškeré úrazy týkající se v horách hnedka automaticky dostáváme od nich, od dispečinku. Tak ta součinnost za prvé je daná zákonem a za druhé je naprosto nezbytná, protože pokud se chce země efektivně bránit nějakým nevojenským ohrožením a čelit jim, tak ta součinnost těch složek záchranného systému je nezbytná. A pořád vidíte, že se věnují všichni druhé poraněné osobě. Ta osoba je neustále bezvědomí, což znamená pořád ten červený alarm. Tak zaplať pánbu, je konec. Lidí bylo hodně, což jsme ani nečekali. A počítáme, že příští rok to znovu zopakujeme, protože ta návštěvnost byla veliká a už je to taková tradice, bo je to 9. ročník. Takže jsem rád, že to máme za sebou.
Hospodářské změny v průběhu 19. století se odrazily nejen v průmyslové oblasti a dopravě, ale i ve výrobě potravin. Do popředí se dostává potravinářský průmysl a s ním i pivovarnictví. Pivo se stalo nejoblíbenějším nápojem Čechů jako nápoj ukojující žízeň. Pivo za dobu své existence dosáhlo téměř dokonalosti. A to nejen v chutích, vůních, barvě a síle, ale i pěnivosti a perlivosti. Je vyrobeno z vody, sladu, chmele a pivovarských kvasnic. Výběr surovin a jejich tradiční zpracování se stalo základem úspěchu jeho obliby u nás i ve světě. Tradiční česká výroba zlatavého moku je založena na vaření, dvoufázovém kvašení a dlouhodobém zrání při nízkých teplotách. V drobných obměnách mistrů sládku je tato tradice prezentována v bohatém výběru druhů a značek českého piva. Velmi brzy se potvrdilo, že kde se pivo vaří, tam se dobře daří. A proto právo vařit pivo bylo udělováno jako výsada. Zakládání středověkých měst bylo spojeno s udělováním městských privilegií. Mezi něž patřilo i právo vařit pivo. Vznikají měšťanské pivovary s velmi jednoduchou řemeslnou výrobou a uspořádáním provozu. Vlivem pokroku průmyslové revoluce nastává výrazná modernizace pivovarů, nové možnosti právní a finanční, které se odrazily ve vzniku nových akciových, společenských i družstevních pivovarů. Dochází k novému pojetí staveb pivovarů z důvodu úprav provozu pro rozlišení jednotlivých fází výroby. Postupná koncentrace výroby do velkých, energeticky a ekonomicky výhodných celků přinesla i zánik historické sítě pivovarů. I přes tuto skutečnost najdeme na území Libereckého kraje pivovary s bohatou historií svého vývoje. Pivovary vedle současné produkce nabízejí široké veřejnosti možnost poznat jejich provoz a ochutnat vyráběný sortiment. Pivovar Rohozec byl založen 1850 Františkem Ungrem na turnovské části panství Rohanů. Je to první pivovar, který získal na počátku 20. století společnost 388 živnostníků ze Semilska, Železnobrodska, Vysocka, Jilemnicka a Turnovska, která založením společenského pivovaru Hostinských rozšířila původní pivovar o další provozní části a pivem pod značkou Skalák a Podskalák se zařadila mezi 50 největších pivovarů v období první republiky. Výroba potravin byla až do 19. století ve většině případů provozována řemeslnicky nebo v domácnostech. Velkým problémem byla obtížnost dopravovat čerstvé potraviny na větší vzdálenost. Příkladným je provozování mlýna s pekárnou, prodejem a rozvozem do nejbližšího okolí. Řeznictví spojené s pohostinstvím a místními specialitami. S rozvojem dopravy a zvýšením požadavků na zásobování obyvatel měst se ve druhé polovině 19. století začala rozvíjet průmyslová výroba potravin. Domácká i řemeslná výroba však až do konce druhé světové války zůstávala zachována. Do dnešní doby se dochovaly mnohé technické zajímavosti starých provozů a cenné receptury tradičních specialit. Je proto snahou podporovat výrobu potravin jako tradici známých regionálních produktů. V současné době je podporována výroba potravin, tradičních regionálních produktů a jejich prodej formou farmářských trhů.
Dnešní putování křížem krážem naším krajem začneme na zámku Sychrov. Ten nabízí návštěvníkům překrásné a zajímavé dobové interiéry, a také velký anglický park, plný vzácných dřevin, lučních ploch a fontán. Historie místa, kde se zámek nalézá, sahá do 15. století. V té době zde stála tvrz, která byla majetkem České královské komory. Na jejím místě byl v 16. století vystaven panský kamenný dům a v letech 1690 až 1693 nevelký barokní zámek, jehož stavebníkem byla rytířská rodina Lamotů z Frintropfu. Roku 1740 koupil toto panství František z Valdštejna. Protože Valdštejnové sídlili na Mnichově hradišti, přestal být Sychrovský zámek trvalým sídlem vrchnosti. Takřka 80 let zde nedocházelo k žádným výraznějším změnám a objekt byl využíván pro hospodářské účely a k ubytování služebnictva. Situace se radikálně změnila 30. srpnem 1820, kdy se novým majitelem Sychrova a Svianského panství stal kníže Karel Alain Gabriel Rohan. Tímto rokem začíná 125-letá éra Rohanů na Sychrově a doba největší slávy zámku. Sychrov ovšem jako hlavní sídlo rodu v podobě schátralého barokního zámečku nevyhovoval. Již za prvního majitele knížete Karla Alaina Gabriela Rohana se uskutečnila velkolepá empírová přestavba. Stavební vývoj zámku ovšem pokračoval především za knížete Kamila Josefa i Desbalda Filipa Rohana, kdy se rodila dnešní novogotická podoba Sychrova. Romantická novogotická přestavba z let 1847 až 1862, uskutečněná dle projektu profesora Akademie výtvarných umění Bernarda Grubera, zařadila Sychrov mezi nejvýznamnější památky historizujících slohů 19. století. Mimořádnou pozornost věnoval kníže Kamil Rohan i zámeckému parku v anglickém stylu, který za jeho života dosáhl nebývalého rozkvětu a byl předlohou pro vznik řady dnes významných arboret, jako jsou například průhonice nebo konopiště. V tomto období bylo dosaženo vzácné harmonie mezi exteriérem zámku, jeho interiéry a parkem. Přelom 20. a 30. let 20. století přinesl zámku funkcionalistickou úpravu, která nejenom změnila částečně exteriér stavby, ale i jeho interiéry. V řadě místností byly sejmuty bohaté řezbářské ozdoby a francouzské tapety tlačené z vepřovice. Novogotické vybavení bylo nahrazováno novým, moderním. Po skončení druhé světové války byl zámek konfiskován a stal se státním majetkem. Zpočátku sloužil jako sběrna konfiskovaného majetku a od 1. května 1950 byl v malém rozsahu zpřístupněn veřejnosti.
průběhu 70. let se jeho prohlídková trasa rozšířila na východní křídlo a chodbu jižního zámeckého traktu. Od počátku 90. let probíhá rozsáhlá rekonstrukce a restaurování exteriérů, interiérů i zámeckého parku. Jejímž cílem je co nejvíce přiblížit zámek Sychrov do doby jeho největšího rozkvětu. V dnešní době je zámek přístupný veřejnosti po celý rok. Návštěvník si může vybrat z několika prohlídkových okruhů nebo si sám individuálně projít překrásný park. Zámek Sychrov poskytuje ale i další služby mimo samotných prohlídek. Je to možnost pořádání koncertů, sympozí, konferencí, jednání a rautů. Také se zde odehrávají různé komponované programy, jako například slavnosti ohně a lovu, velikonoční trhy, srazy automobilových veteránů a nejrůznější představení pro děti. Na zámku probíhá také velké množství svatebních obřadů, a to jak v zámecké kapli, tak přímo i v parku. V prostorách zámku najdeme také zlatnictví, které se jmenuje Toju. Zabývá se výrobou a prodejem zlatých, stříbrných a granátových šperků, výrobou snubních prstenů, opravou šperků, poradenstvím v oboru šperků, maketami historických zbraní a obchodem s českým sklem. Ale opusťme již zámek a navštivme také samotnou obec Sychrov. Ta se skládá z pěti vsí. Sychrova, Radostína, Třtí, Vrchoviny a Sedlejovic a má 188 obyvatel, z nich se většina živí zemědělstvím. Najdeme zde základní školu, poštu a také dětskou ozdravovnu. V té se pořádají již tradiční pobyty pro děti a také nejrůznější letní tábory. Objekt ozdravovny je umístěn v překrásné přírodě a mladým návštěvníkům se tu vždy velmi líbí. Historie obce se začíná psát již roku 1367, kdy je poprvé zmiňována. Tehdy však nesla název Svojkov. Tato ves v 17. století zanikla a na jejím místě byl postaven zámek Sychrov, který dal jméno i vsi, jež vyrostla v jeho blízkosti. Mezi majiteli Svojkova a následného Sychrova bylo hned několik známých šlechtických rodů, jako například pánové z Wartemberka, z Valdštejna či pánové ze Smiřic. Od roku 1820 patřilo panství francouzskému rodu Rohanů, kteří na zdejším zámku žili až do roku 1945. Mezi historicky nejzajímavější a návštěvnicky nejlákavější části obce patří již zmíněný zámek Sychrov. Ale najdeme tu i drobné sakrální stavby a také kamenný viadukt z konce 18. století na trase Liberec-Turnov. Přírodních zajímavostí je to pak regionální biocentrum v údolí Nivy, říčky Mohelky.
Obec i její okolí si oblíbil také český hudební skladatel Antonín Dvořák, který Sychrov několikrát navštívil a také zde zkomponoval mimo jiné část své opery Dimitrij. Souvislost s rodem Rohanů a se Sychrovem má i Svijanský pivovar, který od roku 1820 Rohanové vlastnili. Sám pivovar je ovšem mnohem starší. První zmínky o něm pocházejí již z roku 1564. Postupem času změnil několikrát majitele a i Rohanové jej v roce 1912 prodávají Antonínu Kratochvílovi. Rodinná dynastie Kratochvílů působila ve Svijanském pivovaru až do roku 1939, kdy vnuk původního majitele, rovněž Antonín, byl nucen pivovar prodat a ten se opět vrátil Rohanům. Po roce 1945 byl pivovar konfiskován a posléze znárodněn. Začátkem 90. let se stává součástí státního podniku pivovary Vratislavice nad Nisou a v roce 1997 přechází pod společnost Pražské pivovary. Další významnou změnou vlastnického uspořádání pivovaru je pak prodej do majetku nově vytvořené společnosti Pivovar Svijany v květnu roku 1998. Kvalita svijanského piva je oceněna řadou cen v odborných i laických soutěžích. Největším oceněním však je stoupající obliba svijanského piva u konzumentů. Svijany se stávají nejsilnější značkou na Liberecku a Jablonecku, jejich obliba však stoupá i na Semilsku, Českolipsku a Mladoboleslavsku. A v prvních restauracích se s úspěchem točí svijanské pivo také v Praze. Právě nad sklenicí výborného svijanského piva zakončíme dnešní putování křížem krážem naším krajem. We'll be right back.
Dobrý den, vážení spoluobčané, vítáme vás zase při informacích z městského úřadu. Mluvil jsem o tom, že se nám něco nepodařilo nebo nepodaří. Nepodaří se nám bohužel ty střešní nástavby v Desný 1, se který jsme počítali. Měli jsme i alokované peníze na to, ale vzhledem k tomu, že teprve v posledních dnech jsme dostali zpracovanou projektovou dokumentaci i s nějakým nástřelem ceny, kde ta cena je poměrně vyšší, než jsme počítali, a ta příprava a to vysoutěžení stavební firmy bude náročný, tak jsme se domluvili, že bychom to vysoutěžili v letošním roce, aby jsme měli už dodavatele, a zkusili bychom to v příštím roce dohnat tím, že bychom se pokusili realizovat dvě střechy najednou. Tak v současné době máme projekt, samozřejmě máme nějaký čas, finanční rámec, kolik by to asi tak zhruba mělo stát, co naceněný práce, materiál na to, ale vzhledem k tomu, že víme, že prostě když budeme provádět výběrové řízení, a to výběrové řízení bychom chtěli provést najednou na všechny čtyři střechy, aby nám to co nejvíc zlevnilo tu realizaci, takže nejsme schopni ho provést dříve než teď v průběhu srpna a září. Je možná, že se nám bude účastnit víc firem, to znamená, že ta realizace v tomto roce je vyloučená. Chceme to udělat tak, že bychom stanovili začátek té realizace už někde, budu říkat květen, červen, příští rok, tak aby se to v těch měsících, které jsou, jak bych řekl, přijatelné z klimatického hlediska, tak aby jsme to realizovali v těchto termínech, a samozřejmě budeme mít potom i větší možnost vybrat si firmu, to znamená, předpokládám, že se nám přihlásí firma, která nebude šponovat ty ceny, protože teď v současné době jsou všechny ty firmy takových kvalitnější už obsazení, mají prostě na tu letní sezónu, tu podzimní sezónu, už mají zakázky. A s tou rekonstrukcí vlastně těch střech by samozřejmě byla provedena i ta rekonstrukce, ta oprava těch zvonků v těch domech, to znamená rozvodu těch domácích telefonů, budu říkat, tak aby to bylo v tom příštím roce hotovo. Předpokládáme, že tohle všechno už by se měly být vysoutěženo a mělo by to být jasně v rozpočtu daný, kolik bude potřeba na tyhle investiční akce. To znamená, mohla by to být pevná částka už daná v rozpočtu na příští rok a už budeme mít vysoutěženo a všechno připraveno. Tak to je jedna věc, a další věc je chodník od křižovatky ke kinu, taky směrem do Desný 1, kde jsme to chtěli spojit s rekonstrukcí silnice, kterou plánuje kraj, ale kraj z nějakých důvodů, že neměli nějaké povolení týkající se plynu a kanalizace, tak to taky tuhle akci přesouvali na příští rok a my se k tomu teda připojíme, aby se nekopalo dvakrát. Z těch menších akcí, ale také důležitých podle nás, je to, že jsme se snažili pokračovat i v rekonstrukci v základní škole, kde zase v jablonském roce o prázdninách probíhají nějaké výmalby, výměny termohlavic a takový menší údržby a osvětlení, takže bychom chtěli zase dát část školy jedno patro zase do pořádku a tím se zase malinko posunout. Přes prázdniny teď jsme zase pokračovali v rekonstrukci, v opravách vlastně osvětlení a elektrorozvodů na prvním stupni základní školy. Teď je vlastně srpen, takže předpokládám, že zase do konce toho srpne, to znamená ten poslední týden srpnu, že by to mělo být hotový. Tady vidíme, že chybí to vybavení už jenom těmi světly a nějaký výmalbásy, takže předpokládám, že je to na dobré cestě a že by se to mělo všechno stihnout. Teď tady probíhají teda ty elektrikářské práce. No. Řekl bych, že jsou takové ty větší akce, které jmenoval starosta, takový větší nebo střední akce a potom je samozřejmě takových plno věcí, které vypadají vás, takové ty každodenní činnosti na tom úřadu, to znamená, s tím bychom ale tak nějak se chtěli rámcově velice rychle seznámit jakoby občany. My jsme se dostali k podchodu, kde jsme čerstvě nainstalovali nové tabule, které vlastně nahradily původní plochu, která se používala pro takovou, řekněme, ne úplně zcela legální inzerci. Nyní máme tady dvě nové tabule, jedna je určená pro placenou inzerci, kde si můžou občané dávat různé inzeráty, reklamy a podobně. A zároveň druhá inzerce slouží pro propagaci kulturních akcí na území města, čili má to určitou takovou štábní kulturu
a i řád, než to, co vlastně tady bylo předtím, kdy vlastně tady vznikaly takové i nezadné polepy, které se do tohoto prostoru vlastně nehodily. Nyní vypadá to daleko lépe. Tak došlo právě tady k opravám těch stříšek, oni už byli prohnilí, vlastně ty dřevěné prvky ze zhora, prostě ty střechy dostrpějí tady a v nejbližším období dojde i vlastně k obměně těch jednotlivých map, asi dvě by se tady měly měnit ty řadě, jo, protože některé už nejsou aktuální a některé jsou v takovém stavu, že vidíte sami, že nepůsobí příliš hezky esteticky, takže se vymění. Nacházíme se v parku, vidíte všichni, v podstatě teď dochází tady k tomu, že máme tady brigádnici, která vlastně obnovuje a provádí nějaké úpravy parkové, takže jsme rádi, že se nám podařilo sehnat někoho, protože nám skončil pan Haut v uplynulý sezóně a samozřejmě celou dobu se potýkáme s tím, že nemáme adekvátní náhradu, že to byl opravdu odborník. Takže teď v průběhu srpna tady bude dělat brigádnice, která vlastně studuje tento obor. Takže jsme rádi, že teď v průběhu srpna to dáme všechno tak nějak do pořádku na tu úroveň, kterou jsme měli loni, to znamená velice vysokou úroveň. Jsme teda v Desný 3, tohle je zastávka Pustinská a vidíte sami, že tady kolem vlastně došlo k rekonstrukci nebo k opravě toho zábradlí, protože už bylo v takovém stavu, že už bylo riziko, že jak se to někdo opře, že s tím půjde k zemi. Takže se to vyměnilo a vypadá to docela dobře, myslíme si, že za pár let to bude dobře sloužit. Jinak ta drobná oprava, která tady je, tak vlastně byla celá v naší režii, to znamená, o to objednali jsme materiál akorát a sami jsme si to zrealizovali. Nacházíme se vlastně kousek od ty zastávky Pustinská, je to de facto možná nějakých 20-30 metrů a za mnou vlastně se nachází břeh, kde se nachází velký množství ty plevelovité rostliny, je to netykavka, která sem vlastně nepatří a je pravidelně, každý rok provádíme to sekání této rostliny. Jako řekl bych, že se docela výrazně rozšiřuje, na první pohled je to opravdu hezká květina, ale opravdu sem nepatří. Nacházíme se na Pustinách u nádrže na vodu, protože se tady to muselo takhle vyřešit tou lokalitou, aby hasičské záchranné sbory měly tady dostupnost k vodě. Ta nádrž bohužel byla v takovém stavu, že prosakovala, protíkala, takže místní firma Mazepa vyhrála výběrové řízení a teď v srpnu 5. a 6. to tady pospravili, tak aby to bylo funkční. Řekl bych, že byla vysoutěžena nejnižší cena a ta činila teda 103 tisíc. Samozřejmě my jsme přitom asistovali, to znamená odstranili jsme plot, posekali jsme to kolem a domníváme se, že prostě tady to chybělo. Prostě vzhledem k tomu, že to bylo zanesený, znečištěný, tak nebylo možné prostě tu nádrž využívat a samozřejmě bylo to problémem, protože tady s tím bude souvisit do budoucna ještě nějaká výstavba, takže pokud bychom chtěli mít opravdu to hasičsky zajištěný, tak kdyby tady k něčemu došlo, tak aby měli kde čerpat vodu, jak je to ideální místo, protože to velice blízko. Je to vlastně vyprojektovaný tak, že sem není ani přítok, ani odtok, mělo by to opravdu zadržovat dešťovou vodu, takže samozřejmě budeme čekat na nějaký období těch dešťů, budu říkat, dejme tomu konec srpna, začátek září, kdy je tady víc srážek nebo v průběhu toho října a mělo by se to postupně naplnit a jednou za čas, a budu říkat nějakých 5 let, by se to mělo vyčistit, to znamená odčerpat zase a vyčistit tak, aby to bylo pořád přístupné. Určitě bych nechtěl zapomenout ani na to, že se budeme snažit letos posunout i náš hřbitov, kde jsme v loňském roce říkali, že na letošek přesuneme část těch zdí opěrných, které by se měly opravit a potom chceme udělat nové elektrické rozvaděče po hřbitově, které je tam docela strašné a jsou takovým havarijním stavu a měly by tam vzniknout vlastně dvě kašny na vodu na dvou místech. Takže jsme na místní hřbitově, to asi všichni poznávají místní. Jde o to, že vlastně v tomhle roce, budu říkat do toho konce září, bychom se chtěli ještě zrealizovat to, co jsme avizovali v uplynulém roce, to znamená rozvod elektřiny, aby zmizely vlastně ty agregáty, které jsou tady za mnou, to znamená tyhle krabice plechové a aby ten rozvod byl po celý dílce a zároveň bychom sem chtěli dát decentní 4 lampy po ty dílce, aby nám osvětlovaly tuhle tu komunikaci, která jde napříč hřbitovem, aby v tom období, kdy jsou třeba dušičky a kdy je brzo tma, tak aby tady lidi viděli, aby nedošlo k žádnému nějakému zranění, protože opravdu sem potom přijde každý samozřejmě z té rodiny, ale chodí sem hodně starší lidi, tak aby jsme to trošku zkomfortnili a zároveň by mělo dojít k rozvodu
ty vody vlastně jenom k těm kašnám, výměně těch kašen a pod ní by měly být traťovody, to znamená, neměla by ta voda být vedená nikam dál, ale prostě mělo by pod tím být nějaký lože z makadamu a v tom by se eventuálně ta voda, která trošku se natočí navíc, tak by se k tomu měla ztratit. Na elektropráce a na zbudování nových kašen v tuto chvíli bude probíhat městské poptávkové řízení, kde se budou oslovovat firmy, tak aby mohly předložit zhruba do půlky srpna své nabídky a abychom posléze do města mohli vybrat toho nejlevnějšího a také nejkvalitnějšího zotovitele, tak aby jsme tady v průběhu měsíce září tuto akci mohli realizovat a zhruba do příchodu těch podzimních měsíců, především toho dušičkového období, tak aby zde již bylo vše hotovo a připraveno pro vlastně podzimní provoz hřbitova, který bývá nejvytížnější, co se týká ruchu zde v těchto místech. Jsme spodní části hřbitova, za náma vidět, že Wagnerovi tady dávají všechno do pucu, tak jako vždycky, to znamená tady je perfektně uklizený tady pořádek, ale co nám způsobuje celkem problémy, a to vidíte při tom sekání, že oni se pohybují s těma sekačkama v blízkosti těch hrobů a jak jsou tady ty kamínky vysypané, tak prostě hrozí to, že kdykoliv může odlítnout kamínek a poškodit nějakou desku jiného hrobu, nejen toho hrobu, který to je. Proto vlastně v tom řádu máme, že se to sem dávat nesmí a nemělo by se to sem dávat. A vyzýváme lidi, ať to sem nenose, ať to sem nedávají, protože samozřejmě tady by měla být zeleň mezi tím, která jde sekat, upravovat a tohle opravdu není možný a opravdu hrozí velký riziko toho poškození hrobu. A nejen toho hrobu, kde to je vysypaný, ale i toho okolních těch hrobů kolem. Jo, těch lidí, kteří s tím mají vůbec nic společného samozřejmě a tu odpovědnost za to nese město. Jo. To znamená, každý má v pronájmu nějaký metr čtvereční na to, aby to tady měl. A to kolem všechno, to je nadstavba, co to ty lidi chtějí vylepšit, já to chápu, že chtějí, aby to bylo hezký, to pětní místo, ale jako v tím znesnadňují práci právě těm lidem, co to tady se o to starají. Další věc je samozřejmě výsadba těch stromků přímo mezi těma hrobama. Já chápu, že pokud to jsou stromky a někdo se o ně stará a nenechá to přerůst na ten metr a půl, dva metry, tak asi nám to nevadí, jo. Protože i ty stromy jako asi nelikvidujou ty hroby, anebo není tam riziko, že poškodí ten hrob vedlejší, ale jde nám o to, aby opravdu ty lidi si to pohlídali, seřízli si to, zastřihli, protože jakmile to přeroste určitou výšku, tak my na to budeme muset reagovat, protože jakmile se to objeví ten strom a nechá toho přerůst do výšky 4-5 metrů, tak vlastně nejste schopni potom ho bezpečně vříznout odsud, protože tam se s technikou nedostanete, není to možný nějak to a samozřejmě my jsme nikomu z těch lidí tady nedali povolení k tomu, aby se tady ty stromy vysadili, jo, takže musí se o to starat a nesmí to přerůst. A jakmile to přeroste, jak my to opravdu budeme řešit tak, aby jsme upozornili ty lidi, pokud na to nebudou reagovat, tak to bude muset nějakým způsobem vyříznout. Nedá se nic dělat. Máme objednaný jednoduchý projekt, který se týká ty zvoničky tady na tom objektu toho domu smutku. Předpokládáme, že teď v průběhu srpna by se měli ten projekt dostat a potom nějak předběžně jsme loni už byli domluveni s tesařem a to znamená, že bychom to chtěli realizovat tak, aby jsme ten zvon, který nám má přijít v průběhu září, tak aby jsme mohli instalovat.
Takže šťastnou cestu. Letos teda jako to je takovej trošku pořádný masakr, protože se nám sjelo posádek neuvěřitelný množství, ještě nevím přesně, ale je to přes stovku, takže loňských 83 se polepšilo. Je to už dneska tradiční rally s veteránem za Krtečkem, čtvrtý ročník, 105 posádek, rekord opět navýšení asi o 15 posádek proti Lonsku. No tak já věřím, že se těm lidem ta akce líbí a proto přijeli. Mně se ta akce líbí, pokud přijedou lidi, že jo, jako bez účastníků by nebyly závody. Blížíte se na start, jaký máte pocity? Takový normální, jako vždycky, žádný zásadní. Natěšený, ne? Jo, těšíme se. V jaký kondici jste vy a v jaký auto? Já jsem horší, auto je samozřejmě v lepší kondici. Něco se rozbilo v řazení, jeden, tři, čtyři, jsem tam jde dvojka, no snad to dáme, no. Uvidíme. To jsem zvědavý, jestli dojedete teda. Musíme, že jsme zkušený. No, docela se těším, je to vlastně první Krteček, kterýho letos jedu, tak jsem zvědavý, nevím, co od toho mám čekat, ale pro je to super závod, soutěž, takže snad to dopadne dobře. V jaké kondici je auto? Auto je v kondici super, jezdí, furt člape, jak má. Sice občas hledáme válec, občas jedeme jenom na jeden, ale jinak je super. Na závod se opravdu těšíme a doufám, že uspějeme. No a v jaký kondici je auto a vy? Auto je asi ve lepší kondici než my. Auto je možná v lepší kondici než my. Těšíme se, počasí přeje, tak to bude hezký. Koho to tam vzadu máte? No vzadu Fantomase. Takže startujem. Tady byl teda galimatiáš, protože odhadujeme 350 účastníků, že jo, každý auto přijelo ve třech, ve čtyřech i v pěti, takže nám to tady trochu zalepilo a zašpuntovalo muzeum. Účastníci měli zadarmo exkurzi ve firmě, mohli si dát kávu a pak byla prohlídka vozu a od 11 hodin byl start, který trval hodinu a půl. Řekněte mi, kolik je těch stanovišť kontrolních asi zhruba, kde se to zakončí? No, kontrolní stanoviště máme prakticky tři, jedno je v Desný u hasičárny, tam budou plnit úkol, další stanoviště je výletní areál Pěnčín, tam budou mít úkol a odtamtať se výletovou jízdou přesouvají tady na hřiště, kde budou plnit poslední úkoly. Takže při takovémhle množství aut bychom zablokovali silnice. Jen tak pro zajímavost, co odjelo jako první? Jako první odjela naše Tatrovka známá Paříž-Dakar, kde byl dokonce i takový zasloužilý účastník Jirka Moskal, který v 80. letech velmi dobře reprezentoval firmu Lias na Dakaru, takže to bylo takový zpestření letošního ročníku. Co obnáší příprava tohodle dne? To nevím, jak bych tohle nazval. No, je to docela šichta pro ty pořadatele. Nejvíc to odnesla dneska manželka na přejímce. Krásná škodovka, udržovaná, startuje nám na trať. Ježiši Maria, já se dneska naběhám. Další auto, kde má volant, úplně jinde. Jsme přátelé historických strojů z Železného Brodu, fungujeme tam pod automotoklubem Železný Brod a blbneme s veteránama, zabýváme se takovýhlema akcema. Kolik je těch akcí do roka asi?
Tak my jako vyloženě pořádáme dvě, to je tenhle krteček a na podzim, a jestli teda můžu pozvat diváky, tak děláme historik Iseru. To je trošku jiný závod, tam se jezdí na čas, jezdí se to jako rally, ale nejezdí se to na rychlost, ale na pravidelnost. A jaká je ta příhoda se ženichem? No a náš ženich i v desný známý, Honza Holešinský mladší, se nám oženil v pondělí, nikomu nic neřekl, tak jsme mu tady udělali trošku antré, že jo? Dostal plechovky za svoji krásnou bohu veřejné bezpečnosti a s těma plechovkama jel z Jiřetína až do Albrechtic a chudák si myslel, že má rozbitý auto. Že? Se vypomstil jeden z kolegů z Detoji, kdy tam v zimě občas makám na vleku, tak se mi takhle pomstil, že jsem ho na tu svadbu nepozval. Tak mě přivázal za auto plechovky, přivázal jich tam asi 10 a dovezl jsem pouze dvě. A samozřejmě tadyhle u toho, u veverky jsem zjistil, že něco nachodí, tak jsem nejdřív měl podezření, že je něco s autem, nějaká porucha a nakonec jsme zjistili, že to jsou plechovky, tak to dopadlo dobře. Minulý rok jsem říkal, že právě jsem toužil po Volze, tak jsme si nakonec Volhu pořídili, je to vlastně Gas M21R, je dovezená z Ukrajiny a je přelakovaná do veřejné bezpečnosti. Je to rok 1966, pohání to motoru, je mu 2,5 litru vodou chlazený a má to výkon 75 koní. Tak jaký nakonec byl ten závod? Vidím, že jste dojeli. Jo, bylo to dobrý, ale letos to na bednu nebude. Udělali jsme sem tam nějakou chybu. Je to takzvaná jízda zručnosti. Přejede se pravou stranou automobilu takový můstek, který je tlačítko a signalizuje to zvukovým signálem, že to přejel přesně prostředkem a zastaví se u tohoto kuželu. 50 cm je 0 bodů a každý centimetr rozdílu jeden trestný bod. Hlavně tady na tou tanoubení jsme se netrefili, že to je hrozně široký auto a má to hrozně kola u sebe, jak se to blbě odhaduje. No a jak myslím, poslední nebudem. A řekněte mi, co si myslíte, jsou zruční řidiči? Někteří řidiči jsou až neobvykle šikovný, bych řekl, zručný, a některý prostě jsou úplně bez odhadu. Ale hrozně, hlavně, že se lidi baví, to je podstatný. No a co ta převodovka? No to se musí opravit ta řadící kulisa. Jo, pod tím volantem, tam nějaký mezikruží, nějaký péro tam je a to asi prasklo, že někdy tam padá dvojka sama, pak zase tam jde dát čtyřka nebo trojka. Prostě je to takový zlobivý, no, musí se to hledat, no, tím kořlíkem. Kolegoj se rozbil Moskvič, půl hodiny jsme ho spravovali a jsou někde v lese s nepojízdným autem. Pro nás pěkná cesta, no, závod pěkný. Hlavně jsme dojeli, že se auto nerozbilo. No, divoký, hlavně, že jsme dojeli, párkrát nás to zlobilo, hodně zatáček, jeli jsme to poprvé, takže dobrý. Jiří Páli, třetí místo, Josef Černý, druhé místo, Ondřej Malec, první místo. Tak opatrně s těma pohádama, je to sklo, takže prosím potlesk pro nejlepší motorkáře. Teď nevím, jestli se blejstá už na ohe nebo tady. Třetí místo, Petr Čáp, Škoda 120. Nazbíral pouhých 58 trestných bodů. Prosím na bednu. Druhé místo, Ingo Schmidt a Miluška Šmidová. Nazbírali 54 bodů. A neuvěřitelný Luboš Havrda se Škodou Octavia získali pouhých 50 trestných bodů. Tak a kde pak máme pana Petra Čápa se Škodou 120? Takže prosím potlesk pro vítězné posádky v kategorii automobil. Je dětská cena, Dáša Pilerová, honem sem pro dort. Seberte dort, přejeme dobrou chuť. Senátor nám předává krtečku dort.
překonal všechny očekávání, obří účast, odhadujeme 350 až 400 účastníků, některé posádky byly po pěti, po čtyřech, po třech. Počasí nám vydrželo teda do poslední chvíle, i když jsme trnuli poslední hodinu, takže fakt jako nádherná akce pro Jizerské hory a pro tu letní sezonu a doufám, že příští rok to spojíme s osobnicovou dráhou v Kořenově, aby lidi poznali taky něco jiného. Zaplať pámbu, doteďka to vydrželo. Šťastný jako blecha, že to takhle dopadlo. Přesto posádek, nádherná účast, většina spokojenost, malér nebyl žádný, pouze dva nešťastníci, kteří nedojeli. Nádherná akce, zvu na příští rok. Děkuji. Desná uspořádalo již 16. ročník sympozia Desná 2017 a letošní ročník nesl motto Koně nám propůjčí křídla, která postrádáme. Já jsem zase po roce rád, že jsme se mohli sejít zde na sympoziu dřevosochání, který je součástí Velký desenský poutě, která právě probíhá. No, já si myslím, že letos můžeme být rádi za tento termín a za to, že Velikonoce byly tak, dá se říct, pozdě a posunul se nám tento termín až na nynější dobu, protože počasí nám moc zepřálo letos ještě a dneska nemáme už na co se vymlouvat. To znamená ani ne na hokejisty, kdy občas byl nějaký zápas na mistrovství světa a ubíral nám třeba potenciální návštěvníky. Takže si myslím, že dneska při tomto počasí věřím, že všechno dobře dopadne nakonec i s dražbou. Všichni vidíme, že je nádherný počasí, takže to se nám podařilo domluvit úplně skvěle a samozřejmě je skvělý, že tady máme zase všechny ty naše známí kamarády řezbáře zde na sympoziu, kteří pracují na těch svých dílích, které dneska teď dokončují právě a těšíme se všichni na 17 hodin, kdy vypukne aukce a věřím, ten výtěžek bude co nejvyšší a že pomůžeme tak, jak jsme slíbili a jak předpokládáme. Přišel jsem v pondělok okolo 12. aby 12 asi 10 jsem tu byl. 12:10. To si pamatám přesně, protože Jožka vravel a je 12:10. No a potom Jožka mi odkuroval kmeň, tradičně, velmi pěkně děkujem. Jsem jeho doživotný dlužník. No a původně jsem se rozhodoval mezi dvěma tématmi spravit nějakou hezkou nahatou babu, to už jsem dávno robil. Ale když jsem si ji nakreslil, tak byla tak ošklivá, že jsem radši zbrusil. A spravil jsem si takovou malou královnu. Je to malá královna, která má dole při zemi ochráncu. Maximus Decimus, velitel druhé severné armády.
a tu má ještě malého medvídka, hej, protože se ještě hraje, ale on je schovaný, aby to nikdo neviděl. Přijel jsem v pondělí jako vždycky ráno a vlastně celý týden se dělá z jasenovýho dřeva a pejska proto, kdyby se to nahoru neprodalo, aby to se dalo dětem do školky, takže si na to můžou i sednout a udělá jim to radost. Dělalo se dobře, bylo počasí krásný, takže letos to úplně superově vyšlo, snad to vydají na tu akci. A dřevo vynikající, jako pěkný proti jiným letům, kdy bylo napůl schnilý třeba nebo takový nekvalitní, že ty lidi, když si to tady koupí, že můžou být spokojený, protože ta kvalita je fakt dobrá. No. Občas nějaký hřebík, ale to tak prostě je, to tak tomu patří. Tak jezdím do Turnova pracovat a pak po práci to dělám, že jo. No, Šnek Oliver, no, tak to nějak stíhám snad, no. Týden nádherný, týden krásný, kluky znám, protože jsme se už párkrát viděli, no a slovo dávalo slovo, tak jsem přes paní Lenku, že jo, se sem dostal a je tady hezky. Vysochal jsem tady toho draka, líhnoucího se z vajíčka, vymazlil jsem to, vyzdobil jsem to a jenom čekám na to, aby to koupil ten patřičný člověk a aby to vydražil tak správně, aby z toho byly nějaký ty penízky těm dětem a ty hypoterapii. Myslím, že nejsem žádná výjimka. Začala jsem v pondělí a skončila jsem včera. Kmen byl poměrně veliký, ale myslím si, že jsem si s ním poradila a udělala jsem takovou sochu, která je pro mě takovým snem, že prostě přijdu domů a udělám si pohodu. Protože pořád někde pobíhám a pořád něco dělám a když už člověk přijde, tak by si chtěl hezky posednout. Krásný týden jsem měl. Nemusel jsem vůbec nic dělat, protože Možíšovy desky, u kterých je mé jméno, jsem vůbec nedělal, já je jenom rekonstruuju. Ty se našli při nedávném požáru tady v Jizerských horách. Hasiči mě volali, co to tam je, nějaký kamenný desky ve stromě a se to objevilo, jak to listí prostě ohořelo. Takže já vlastně jenom dávám dohromady to, co už bylo dávno zhotoveno a myslím si, že to je obrovský nález a objev a jsem zvědavý, co na to lidi řeknou. A pamatuješ si třeba některý z těch 10 přikázání? Nepokradeš. A je tam toho strašně moc. Myslím si, že by nad tím měl přemýšlet někdo jiný. Ještě třeba nezesmilníš. Ano, já to vím, že to tam je. No, já jsem sochu vytvořil, ale Václav uvede tu sochu, protože je tiskový mluvčí můj. No, já Ivana znám leta a vím, že dělá strašně krásné věci. Hrozně si ho vážím, protože je to člověk, který je nesmírně tichý a takový rozvážný. A je vidět, že ta práce, kterou dělá, že ho jako nesmírně baví a z toho, jak to dělá s láskou, vylezou takovýhle přenádherný věci, jako je tenhle ten anděl tentokrát v Desný a taky z jasanovýho dřeva. Myslím, že je to úplně vyčerpávající. Tak jsem tady normálně od pondělí celý týden a vytvořil jsem takový sousoší. Vlastně skládá se to z několika komponentů. Líbí se mi na tom Ten tvar té koule, chtěl jsem si to samozřejmě zkusit, není to taková prdel, jak to vypadá. A nejvíc se mi na tom líbí to, že teď a tady je to takhle a za chvíli to může být jinak. Ty koule si můžeš poskládat, jak chceš, jak se ti to líbí. A tenhle ten tvar k tomu je vlastně takový jakoby nesmysl. Je to vlastně takový ten střed té jednoduchosti a překombinovanosti, ale snažil jsem se, aby to bylo zase jakoby takový vkusný prostě. Přijel jsem v pondělí, dělal jsem lavičku s koněm, trošku nějaký téma, aby se dodrželo. No, počasí nám vydrželo, parta tradičně superová, tak já si myslím, že dřevosochání se krásně vyvedlo. Pracovalo se mně dobře, krásný dřevo jsme měli na vyřezávání a říkám celkově si myslím, že krásná akce a parta jako vždycky parádní. Tradičně jsem přijel v neděli, probíhalo to docela slušně, počasí vyšlo. Myšlenka sice došla později, ale něco došlo, takže je to hotový a zítra jdu domů. No, jako jasan je rozhodně tvrdý dřevo, ale když člověk to má v hlavě, tak to ty ruce udělají. Tak letos jsem přijel v pondělí jako každý rok. Dělal jsem sochu jako každý rok a odjedu v sobotu jako každý rok. Já jsem lesní vílu do lesa. Dělalo se mi skvěle. Bylo krásné počasí, nepršelo, nefoukalo. Pocity jsou takové smíšené. Přijela jsem, já to mám kousek, přijela jsem v pondělí
Od té doby se tady trápím a mělo by to být touha tančit. Snad rozhýbe i tu skálu tady. A vy sama máte touhu tančit? Já určitě. Pořád. Slavnostnější část sympozia začala páteční podvečer koncertem, kdy nám zahrála kapela skotskou a irskou muziku a současně to bylo i s výukou tanců. My jsme učili tradiční irský tanec, který se jmenuje Every Man Chance, tady každý muž má šanci. Je to jeden ze základních reelů tanečních, stepových, softových, které se tancují po celém Irsku a obecně po celém světě. A je to opravdu náhled do té tradiční irské taneční kuchyně. Představte trošku tu vaši skupinu. Tak Divoký Ir je liberecká taneční skupina, která se kromě softových irských tanců zabývá také irským stepem. Funguje už přes 10 let, trénujeme dvakrát týdně, máme teďka kolem 20 členů a tancujeme s radostí a láskou tomu Irsku. My dneska hrajeme hudba z Irskou, ze Skotsku, ze Šetlandských ostrovů a dokonce i pár českých písniček. A řekněte mi, jak to celý probíhá, to vaše vystoupení. My máme sebou tanečníky z Liberci, Divoký Ir, a my jsme tak vymysleli nějaký sandwichový program, že se něco zahrajeme, potom se něco zatancujou a tečkon se právě děje, že se i veřejnost se můžou trošku do toho zapojit a zkusit něco zatancovat. No a co říkáte na naše desenské sympozium? To je moc krásné dneska, že dokonce to svítí slunce a ty sochy jsou absolutně nádherný. Já jsem jenom rád, že nemusím hrát na housy, když řezou s těma pilama, to by bylo trošku nefér. Vy nějak spolupracujete s touhle kapelou, nebo se znáte? Vlastně by se dalo říct, že i spolupracujeme, protože Alastr se velmi často objevuje na různých tanečních večerech nebo tanečních zábavách, tradičně například v Eurocentru, v Jablonci na slavnostech svatého Patrika, takže opravdu nám nejsou neznámí a jsou to naši, řekl bych, i dobří přátelé. V sobotu v zahradě Rýdovy vily probíhaly dokončovací práce dřevosochařů a pak ještě tady byly k vidění tradiční řemesla, která to všechno doplňovala. Já jsem kovář, přijel jsem sem kdy ve čtvrtek někdy, letos to bylo trochu později, ukazuju tady, předvádím tady řemeslo, jak se to tady dělalo, ukazuju to lidem a dělám tady nějaké věci do aukce, jo. A jen třeba tady máte. Tohle by mělo být se dražit, no, takový věšáček. Já jsem přijel už ve čtvrtek a udělal jsem tady pana starostu. Původně to měl být jenom panáček, protože jsme našli hlavu, ale když jsem našel to břichatý břicho, tak jsem říkal, to nemůže být nikdo jiný než pan starosta. A pan starosta má i klíče, jeden klíč je od Šatlavy, jeden klíč je od radnice a jeden od Cípky. Udělal jsem tady anděla a teďka tady budujem ptačí budku. Je to vlastně ze zbytků, to znamená to, co sochaři vyhoděj, něco v tom vidím, tak z toho poskládám jinak. Bude to ještě na metr a půl dlouhý tyči. Letošní sympozium vyšlo termínově, takže máme dnešní den i částečně Den dětí, kam nám přijelo divadlo z Liberce, divadlo Rolnička, kde hraje paní Jarmila Enochová pohádky řemeslné. A myslím, že návštěvnost má moc hezký vždycky představení s hudbou, takže snad se bude dětem líbit. Bejvávalo dobře. Případně děti můžou využít tvůrčích dílen u stánkařů, který jsou taky v rámci sympozia zvaný a podporují nás hojně s regionálními produkty a mají svoji tvorbu a děti můžou si vyrábět různé dárky a upomínky. Je to již 2 roky, kdy jsme slavili 40 let trvání Ústavu chirurgie ruky a plastické chirurgie ve Vysokém nad Jizerou a výtěžek tehdy šel na provoz našeho ústavu a na vybavení na nákup narkotizačního přístroje, který slouží především pro dětské pacienty. Od té doby jsem rádi jezdíme, říkám rádi, protože jsme téměř samá děvčata a zpestřujeme sympozium malováním na obličej. Tady vyrábíme skleněné kytičky, které vyrábíme z tady těch polotovarů. Děti si můžou vybrat nějaký lístečky, jaký se jim líbí a pomocí drátku a korálku svážou vlastně takovéhle kytičky.
a odnesou si je domů. Nadace Preciosa přijala pozvání vedení Desné. Je nám ctí, že se můžeme účastnit sympozia Desná. Nadace Preciosa je regionální nadací, která podporuje především spolky a činnosti spolků v rámci libereckého regionu. Aktuálně jsme zde především, abychom prezentovali naši veřejnou sbírku Křišťálové tvoření pomáhá. Tato veřejná sbírka podporuje jednotlivce či organizace a v současné době vybíráme peníze na 19-měsíčního chlapečka Matýska z Jablonce nad Nisou, který má diagnózu cystická fibróza. Zároveň chceme svou veřejnou sbírkou podpořit obnovu lokality u Rýdlovy hrobky naproti závodu Preciosa. V rámci veřejné sbírky Křišťálové tvoření pomáhá, nabízíme též dílničky Křišťálové tvoření, které jsou zde zdarma, a chceme tím podpořit motoriku dětí a lásku k křišťálu a komponentům z křišťálu. Jsme také se zapojili do projektu Město dobrých andělů a každý si sám může na webových stránkách zjistit, kolik vlastně dobrých andělů je, jak v Desné. V rámci sympozia každý rok zveme i stánkaře na drobný prodej jejich výrobků. Většinou to jsou regionální produkty. Přes rok už s nimi spolupráci máme, takže většinou je pozveme a buď to přislíbí svoji účast, nebo odloží třeba na jindy, protože jsou tady spokojení většinou. I ty tvůrčí dílničky mají k dispozici pro děti a většinou to jsou z blízkého okolí, anebo aspoň z okolí regionu libereckého. Občerstvení máme tradičně od mysliveckého sdružení Kořenov Desná a potom od paní Laňkový z Desný. Nabízejí i pivo regionální, třeba z Harachova. Místní a bytové hospodářství spolupracuje s kulturou už několik dní dopředu, aby se všechno připravilo, všechno klaplo, a tím bych chtěl pracovníkům místního bytového hospodářství poděkovat za to, co tady zase připravili a pomohli, protože ta pouť je vlastně vizitkou města. Je to vlastně práce všech zaměstnanců od městského úřadu místního bytového hospodářství a kultury. Výtěžkem z aukce bychom rádi přispěli na obnovu starokatolického kostela v Desné na Nebevstoupení Páně a současně hyporehabilitačnímu středisku Svítání. Svítání je organizace nabízející hypoterapii pro děti od 3 měsíců věku. Dětičky, které mají nějaký pohybový problém, které se narodili dřív a nemůžou se hýbat tak, jak by potřebovali. A potom i nabízíme, máme kroužky pro děti od 3 let, pro všechny děti, které by chtěly být u koní. Dneska jsme pro vás přivezli 2 naše minihorsy, koníky, kteří jsou právě připraveni na ty kroužky pro děti a děti si tady s nimi můžou zahrát takový trail, to znamená, že se s nimi můžou zazávodit, vodí je na vodítku a překonávají různé překážky. Cílem u toho je si odpočinout, začít srandu, ale samozřejmě taky se naučit soustředit. Můžeme to potom převést určitě na zlepšení koordinace, rovnováhy, nabít nějaké sociální schopnosti, protože ty děti musí spolu spolupracovat, musí se naučit komunikovat. Hyporehabilitace není krytá z nějakých státních prostředků, ani není krytá ze zdravotních pojišťoven, proto my si musíme vydělat na svůj provoz a snažíme se udržet ceny tak, aby byly pro klienty přijatelné. Proto zbytek nákladů hradíme z různých grantových a dotačních prostředků a jedním z nich bude i výtěžek z této akce. Vy si prohlédněte lesní víla. Já jsem hrozně rád, protože loni byla aukce rekordní, vydražili jsme 201 tisíc korun a já si myslím, že všichni jsme věděli, že na tuhle úroveň se letos asi těžko dostaneme. Nicméně, nevydražilo se pouhých, jestli mám ten dojem, 4 předměty a to je, řekl bych, dobrý výsledek. Takže i po tom rekordním ročníku byl zájem a já jsem za to velmi rád. Všem děkujeme. My jsme právě teďka udělali slavnostní přípitek se všemi těmi, kteří nám ty díla připravili na letošní sympozium. Poděkovali jsme všem dražitelům, všem hostům, organizátorům a vlastně myslím si, že jak spolek Svítání, tak náš starokatolický kostel budou spokojeni, protože částka, která se vydražila na letošním dřevosochání, se předběžně pohybuje v okolo 100 000 po odečtení
nějakých těch provizí, které z toho ještě musíme odevzdávat. Takže v malé aukci to bylo necelých 10 tisíc a ve velké aukci se prodali sochy přes 100 tisíc, což je pěkný a jsme rádi, že to tady vůbec takhle může probíhat a že to funguje a věřím, že to i do budoucna se podaří v nějakém takovýmhle trendu nastaveným udržet a že to bude takhle klapat, jako to klapalo tento týden a dneska. Dneska jsem vydražil 3 sochy, které udělali 3x radost. Poprvé někdy jsem je vydražil, po druhý těm příjemcům, co dostanou tu pomoc a pak to vyzobí nějaký veřejný prostor v Albrechticích, v Jizerských horách. Takže i tam to bude pak působit radost další roky. Jsem rád, že jsem mohl přispět malým dílem pro dobrou věc a ten výtěžek bude účelně vynaložený na opravu kostela. No já jsem se přišel podívat na kolegy, jo, na kamarády, co tady letos vytvářeli. Zhodnotit jim do kouknout se, jak se mi zadařilo letos. Musím říct, že teda krásný díla tady vznikly. Jednou jsem dokonce teda i vydražil. Ne, že bych nechtíc, jako opravdu úžasný, jako Léňa udělala úplně úžasnou sochu. Hrozně se mi líbí její díla. No, letos se mi podařilo i to její dílo vydražit. Sice nemám peníze, no nějak to budu muset udělat. No a myslím si, že je letos povedený ročník. Aukce proběhla úspěšně, my děkujeme všem dražitelům, že nás podpořili, koupí sochy a těšíme se na příští ročník. Václav Křížek, Křepenice, Ivan Šmilauer, Spacová. A to je dobře? Celá akce vyvrcholila večerní vernisáží při svíčkách. Doprovodil nám jí fire show z Jablonce nad Nisou a závěrečný ohňostroj. Za naše tvůrce teď slovo dostane Tibor Matus. Tibore, prosím, dobrý večer, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dobrý večer všetkým. Ako toto drevosochání dopadlo fakt dobré. Sami vidíte, ako sa vyplatí dodržovať bezpečnosť práce. A pretože nad nás neustále dohliada inšpektorát a celý mestský úrad, aby sme toto dodržovali. Žiaľ, hold sa nepovedlo. Dvě dámy, pánové, obrovský dík, já doufám, že nám zachováte přízeň a přijde-li pozvání, budeme se těšit i příští rok. Rozloučení od vás, potleskem. Jinými slovy, 51 tisíc, 75 korun putuje na konto svítání a 51 tisíc poputuje na konto obnovy starokatolického kostela v Desné. Tady máme druhý šek. Petr Šikula to předá zítra v kostele při mši. Fotíme, točíme. Je skvělý, že tady máme zase všechny ty naše známí kamarády řezbáře zde na sympóziu. Černý armády. A tu má ještě malého medvídka. Nápaditá, úžasná a skvěle provedená fire show Jablonec!
kousek jako. Já vypadám jako prase, viď? No, a ještě jsi pokecala Halenku.